Tak v začátku jsme se trošku hledali, vzhledem k tomu, že sestava byla taková hodně smixovaná, tak to nebylo úplně ono, ale ten druhý poločas už jsme se chytli a vypadalo to líp. No, tak my jsme si řekli, že je úplně jedno, jestli jsme Štěpa nebo jestli jsme Hamzič, že prostě ten věkový rozdíl tady by neměl hrát roli, takže jsme se jako koučovali všichni navzájem, nebylo to nějak jako extrémní rozdíl. Samozřejmě ty zkušenosti tam jsou, ale snažili jsme se všichni. Máš za sebou několik těžkých zápasů v divizi a přece jenom bylo tohle ještě fyzicky náročnější? Určitě to bylo náročnější. Nečekal jsem takový skok, nebo jako čekal jsem skok, ale ne tak moc, protože fakt to je všechno rychlejší a náročnější. No. Byl se někdo podívat na tvoji premiéru z rodiny? Jo, přijeli brácha s taťkou. Mamka se dívala online. Doufám, že se jí to povedlo spustit.